Čus, se začnu videjka a dneska je další videjko. Dneska tady máme ani konečně novou hororovku na novou sérii. Reálně jsem docela dost dlouho čekal, kdy vyjde konečně nějaká pořádná hororovka, kterou bychom si mohli udělat prostě z ní nějakou takovou menší jako sérii. A je to tady. Máme tady hru, která se jmenuje Still Wakes the Deep. Tato hra by měla být o tom, že bychom se měli nacházet přesně na takovýhle nějaký ropný plošině, měli bychom na ní normálně pracovat a jednoho dne na Vánoce se tam stanou takový nějaký divný věci a začne se tam objevovat nějaká příšera. A jak to tak znáte, když se tam objeví prostě nějaká příšera, tak vám jde samozřejmě o život. Budou se tam hlavně dít hrozně divný věci, takže se máme rozhodně na co těšit. Tato hra by měla být cca do 4 hodin jakoby hry, že bychom do 4 hodin měli to nějak odehrát, takže se určitě můžu těšit na pár dílů. Nebude to nějak jako extra asi dlouhá série, ale myslím si, že kdybych dělal třeba půlhodinový díl, tak třeba takových 8 nebo 6 dílů bychom z toho mohli krásně udělat. Já doufám, že se vám tato série bude líbit, pokud jo, hoďte like a doufám, že jste se těšili zase na nějakou takovouhle novou hororovečkovskou minisérii, protože já jo. Hraju to samozřejmě na Xboxu, protože mám teda je to dostupný v Xbox Game Passu, takže určitě pokud si tu hru chcete zahrát a máte Game Pass, tak doporučuji přes Game Pass jednou, že si to stáhnout a máte to tam. Pojďme se to rovnou lidi instantně vrhnout, pokud se vám bude velký líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se samozřejmě jako vždycky i na můj Instagram, hoďte mi tam follow a napište mi tak do komentářů, co si o téhletý hororovce myslíte, protože to vypadá fakt zajímavě. Takže pojďme na novou hru. Show hints, ano, nechceme nějaký nápovědy tady dávat, jasně, game mode dáme standard, confirm, ještě vám musím potvrdit a jdem na to. You can't run forever. I know you were just trying to do right by me, so I need you to do what's right by us now. Please, Kaz. I am so tired of fighting. I just want it to be over. I want you home. The girls want you home, but if you don't deal with this, then we are done for good. I love you. And I won't wait forever. Suze. Jesus, Suze. Girls need you a Christmas card. Ah, fuck. Merry fucking Christmas. Kaz, Roy's finishing up breakfast if you want something. I'll be there in a minute, Trots. Aye, well, didn't wait too long or someone will be off with you. Aye. Yeah, alright. Okay, takže pokud to dobře chápu, tak teďko on dostal dopis, tenhle ten Kaz, jmenuje se Cas, hrozně divný jméno. On dostal dopis od své manželky, že už ho hrozně dlouho na něj čeká, jelikož on byl furt nestále jako pracuje právě na té těžební plošině. Takže ona furt neustále tady čeká, že už nej prostě dlouho, jako nebude čekat jako dodatečně a že děti mu vytvořili prej nějakou pohlednici na Vánoce a to je tak jako všechno, takže evidentně už bude asi, jak to říct, nebude na něj čekat a že si asi bude hledat někoho jinýho. Což je docela hnusný, mu to takhle napsat teda na Vánoce, tím pádem mu jako úplně totálně zkazil Vánoce a tady tohoto je teda evidentně od těch jeho dcer. Takže hezká karta na Vánoce, no. Zároveň nějaký dýpek nám teda rovnou říkal za dveřma, že prej, pokud chceme ještě teda nějakou snídaní, tak bychom teda prej měli zajít asi nejspíš do kantýny si pro snídaní. By the way, tady máme koukám mapu, předpokládám, že tu si asi budu muset nějak zapamatovat, nebo já nevím, ale asi nejspíš nějakou přímo jako mapu tady jako já mít nebudu. Tady mám nějaký další jiný pokoj, nevím, jestli to tady můžu nějak prošmejďovat. Ok, nějaký další dopis, to mě moc jako asi nezajímá, ale můžeme jít teda asi nejspíš teda do nějaký tý, do tý restaurace, jo, což byl to je nějaký další pokoj, ok, co to je? Co to je, nějaký cigára tady? Pájí zároveň nějaký týpek je, který tady opravuje nějaký věci, zdar. And we've only just started drilling. Fucking Cadal and fucking Rennick cutting corners. Aye. Speaking of, you are in the shite, wee man. Rennick got a letter this morning from the mainland and he's been up to high dough ever since.
Heard he's gunning for you. That's just brilliant. Christ, I need a smoke. Can I find my lighter anywhere? Take mine. I don't need it anymore, honestly. You're a fucking lifesaver. I'm going to get breakfast. I'll see you for darts tonight. We'll put a wee picture of Rennick up on the board for you. Sounds like a plan. See you. Dobrý, no, takže my jsme tý ženský dali teda nějaký ten náš zapalovač na cigáro a řekli jsme jí, že teda my půjdeme teda asi nejspíš na tu snídaní, bojde, tady máme sprchy. Kurňa! To nepotřebuji vidět na jeho chlapa tady. Radši odsud vymaliznu, protože to fakt jako nepotřebuji vidět. Bejde, můžeme tady procházet i potom nějakýma teda ventilačkama. Cool. Ale nevím asi až kdy, to až potom někdy do budoucna. Takže tady budeme asi potom se jako takhle nějak jako blbě dostávat přes nějaký jako určitý věci. Nicméně, OK. Těti, můžeme se padat na náš objektiv, kam přesně bychom měli teda asi nejspíš jít. To je cool, že se nám to takhle tady jako ukazuje nějaká přímo jako cesta, protože třeba potom bych jako nevěděl, kudy mám jako jít dál, že jo. Kudy? Kantýna. Oh yes, to je to připravení na ty Vánoce. Oh, nice. Dobře, tak asi si mám nejspíš teda tady Chadwick, Trotz, O'Connor and Gibbo. Počkej, já se asi spíš asi zajdu pro nějaký jídlo nejdřív, ne? Čau, Roy. The sweet sound of Davy Rennick. You think it's the Paulus? Can't be surprised, Kaz. You hear from Suze? She's talking about divorce. Oh, I'm sorry, Kaz. She'll come around. Not if I get the jail, she won't. Well, maybe you could have considered that while you were battering Billy Chamberlain's head in. Cunt slagged off Suze, he had it coming. And there he is. Floats like a butterfly, stings like a bee, and swears like the devil himself. Listen, mate, even if it is the Paulus, maybe it's best to just go back and face it. Yeah? Ugh, I don't know, Roy. I'm fucking scun up with the whole thing. The Lord loves you, mate, no matter what. And I'm pretty sure Suze does too. That's all clear for you now, Roy. Lovely job, thanks, Dobby. Oh, Trot says he's left your insulin in your cabin. Oh, bless his little communist socks. Muchly appreciated. Ta. Remember, life is like football. It's not over. Until the final whistle, aye. You're a Barnsley fan, so you're pretty much fucked from the off, right? Oh, I will see you hang for that McCleary. Off you trot, lad, before his nibs blows a gasket. Bože, chci jenom říct jednu takovou věc. Ten jejich přízvuk skotský, on to je prej skotský přízvuk, jo, nebo něco takovýho. Nebo irský, já už teďko nevím, skotský nebo irský přízvuk, tak to je hrozný. Kámo, tomu skoro nerozumíš, to je totálně šílený. Nicméně, co teď? To mám jako já jít právě teda tam do toho, nebo kam bych měl jít? Head outside into the deck. OK, takže já mám jít kumtátku tím směrem. Tak jdem ven, uvidíme, co se teda jako venku děje. Schválně otevřeme si teď do ty dveře a jdem se vydat teda do nové lokace. Jsme teda tam, skvělý, kde se mi to tady otevřelo. Tady si otevřeme tohle a samozřejmě asi nejspíš si musím dát právě nějakou tu přilbu, předpokládám, a hlavně rukavice. Dobře. To je hustý, že jako tady to dávají pozor. A ty kráso. Wow. Teď to vypadá fakt hodně luxusně, jako graficky. Ta hra, na to, že to je hororovka, je to zpracovaný fakt jako nádherně. To je fakt šílený. To docela jako čumem, jak je to hezky zpracovaný. Mám jí teďko prý teda tady tudy dolů, tady bohužel tudy se nikam nedostanu, možná, že by mi uvolnil prostor, ale spíš asi ne. Ty kráso. Jako, fakt jako velká lokace je to. Počkej, já teda, ne že ne, ale já s nima jako moc kecat jako nechci, já nejsem prostě ten typ, co bych tady chtěl kecat s každým prostě. Půjdeme tudy a musím to jen takhle držet a prostě jít dolů, jo, chápu, to je to nejjednodušší, co teda může být. Tak, kudy dál, doma tady přes tyhle ty schody, přes to schodiště jasně. Ty má zase někdo tady na sebe řve. Bože, dobré, pojďme teda tady dolů. A jsem zvědavý, za jak dlouho se nám tady jakoby něco stane, jo? Examen, tady mám zase samozřejmě mapu. Nevím, já si to stejně pamatovat nebudu určitě, jo, ale to je jedno. Go to the crew lift, máme jít teda do nějakého výtahu, zdar hoši, co se děje? My office. I don't mean aye. In a better mood today, is he? You'll be alright, Kaz.
get used to it. We all get done. Try not to punch him. No promises. Bože, máme se teda prej dostat teda právě k tomu našemu šéfovi. Už nás zase znova volal, takže naším úkolem je právě se dostat k šéfovi. Asi nejspíš po nás něco chce, že jsme asi nejspíš něco provedli? Těžko říct, jako já jako fakt jako nevím, že jo. Tudy, doma to projdu, já jako fakt s nima tady kecat nebudu, protože to je na půl roku. Kdybych měl tady opravdu kecat úplně totálně s každým, tak jako to tady ještě jsme v dalším videjku a budeme furt tady muset s nima kecat a ve finále k nějaký žádný hororovce se jako nedostaneme, jo. Místo toho to bude kecací simulátor a myslím si, že tohle to by vás jako nebavilo. OK, tamhle máme výtah, tam se mám teda dostat. To je ten výtah, ke kterému se mám právě dostat. Co je? Give me a heart attack. Oh, sorry, mate. Can I ask a wee favour? What do you need, Scoop? Oh, could you do me a quick fix on the crew lift fuse box while you're down there? Aye, no bother. Oh, you're a lifesaver, mate. And don't let the big man get you down, alright? Thanks, pal. Vážně, po mě chce, abych mu ještě opravil nějaký fuse boxy, což teda nejspíš bude asi nejspíš tady tohleto. Máš to na mysli? Jo. OK, turn off. Super, tohoto teda vyhodíme. A nahradíme to touhle, a teď nahoru. Kámo, to je intuitivní, pohodička. Dobré, takže můžeme teda dovnitř a už to teda věrně by mělo teda fungovat, pojedeme teda nahoru. Easy peasy. Tak teda jdem za naším šéfem, doufám, že to teda nebude nic jako hroznýho, že šéf nám chce jenom dát jenom pochvalu třeba, jo, by bylo to nejjednodušší, co může být. Ale zatím jinak jako žádná hororovka to teda zatím teda jako není, jo, zatím úplně totální pohodička, já jsem očekával, že to teda bude daleko děsivější. Možná jsem jako rád, že to jako zatím není žádná hororovka, jo, protože by to bylo podle mě hodně špatný. Takže tudy, jasně, a my potřebujeme mít podle mě tamhle nahoru, tam je teda ten náš šéf, jo, takže uvidíme, co ten náš šéf teda po nás teda jako opravdu jako chce. Well, here we fucking go. Enter! Ah, Mr. McClary. So glad you could join me, and sorry to have got you out of bed. Shut the door and have a seat. I'm fine, Stander. Sit your ass in that chair, you fucking liability. But I don't... I run a tight ship. Do you understand me? A tight ship. Technically, it's not a ship. Shut your gob, you Ned prick! I am sick! Sick to fucking bookin' of you wee gobshites messing with my operation! That chef might be a mate of yours, but he does not run things around here. I do! Do you understand me? All right, why don't you just get on with it? Don't you answer me back! You might be the height of shite on shore, McClary, but out here, I am the fucking king. Do you understand me? You bring the police to my door, to my rig. I can sort this, right? I just need time. Shut it, you clatty gobshite. I've got here's a mama who can make a more positive contribution to this operation than you. Wait, I know shut it! I'm in a meeting. What? For fuck's sake, Gibbo, I don't care. We're on a schedule. It's a fucking drill. You've got a fucking drill, so drill through it. Yeah, well, Roper's a whiny old fud. He's got a problem with everything. I don't care if it feels off. Just fucking do it! And I'll come down there myself! Is that trouble with the missus? You're fired. You hear me? Fired. Come on, man. It's only a wee bit of trouble with the polis. I'm good with the lecky. I keep things running. You said it yourself. Out! Get off my rig! Aye. Happy New Year to you too, you cunt. Nevím, co se teda stalo. Reálně, evidentně něco ten náš charakter, jako za kterýho hrajem, něco proved. A nevím, jestli to má jako něco společného jako s tím, že jsem jako zavolal policajty nebo něco takového, jako nebo tam funuje stále říkal, že jako, že si jsem zavolal polis. Ale nevím, co to jako znamená polis, jako já bych očekával, že to bude jako policajti, jako police, ale to tam nebylo napsané. Ono jak je to hrozný, že to je v podstatě nějaký ten slang, právě irský nebo skotský, nevím, jestli to je irský nebo skotský, a to je jedno. Když to je tam nějaký takovýhle ten slang, tak to pak jako tolik nerozumíte, že jo. Nicméně máme teda prej odejít, jo? Tohle je naším úkolem, že máme mu dát jít prej do hajzlu. No,
A že prej prostě máme odejít z týhletý, ježišma, no on říkal, že to je loď, ale tady z týhletý těžerský stanice, tak jako já s tím nemám žádný jako problém, prostě půjdeme sem říkou k helikoptéře, no a odletíme, jo, easy pi... Sakra. Sakra, lidi, co se děje? Co se děje? Týpek padá, kurňa. Týpek spadnul, kurňa. Co se sakra stalo? Co se děje? Už i my padáme do vody, kurňa. A to jsme měli zrovna odejít, lidi, jo? To jsme měli zrovna odejít. Můžete mi do hajzlu říct, co se tady sakra teďko děje? Já jsem docela dozvědavý, jako co se teda teďko stane. A hlavně, co to je za divný nějaký výjevy, jo? I promise I'll take care of him. I had a word with Arkieran, you remember him? You know, it's Billy Chamberlain from way back. Owes me a favor. Reckons you can sweeten Billy up a bit. Come on. Have I ever let you down? Roy, you lost the cake at the wedding. Now then, that wasn't my fault. You left it on a bench at Argyle Street. Aye, you were that bloated you didn't even remember baking the cunt. Oh, my children, that was before the light of the Lord came to me. Here we fucking go. And you, Mr. McCleary, you can fuss and cuss all you like. But perhaps if you went to the Saracens a little less and the Tabernacle a little more, then perhaps you'd not be in this pickle, eh? Don't look at me. You're the one who decided to spend the next 4 months trapped on our egg with this bampot. Susan, I promise you, we will get this straightened out. I will. You'd better. Takže pokud to dobře chápu, tak to je ten Roy, který nás teďko teda vyhodil, to je ten šéf, tak on nás předtím byl úplně totálně přemlouvat, abychom teda mu teda pracovali na téhle lodi, nebo na téhle základně. A teď nás vyhazuje. Tak je to taky trošku divný. No a co se teda teďko stalo? To mě zajímá. Co se tu sakra stalo? Proč to najednou začalo vybuchovat? Why is he not waking up? Can you hear me? Is he going to die, Brody? Kaz? Jakože začínají se tady fakt dít nějaký opravdu divný věci, ale díky bohu teda jsme přežili, takže to je na jednu stranu docela fajn. Tak se jdem teda schválně pojít ven, co se teda tady teďko děje, protože dost by mě to zajímalo, co se tu sakra stalo. Kurňa. Dobře, už ode mě teda potřebují pomoc, takže pojďme rychle se teda dostat nahoru, protože tohle se mi přestává líbit, já už to úplně totálně vidím, že to dopadne hodně blbě. Fakt začíná se to tady celý kompletně bortit, jak to tak jako vypadá. What? Tam úplně to začalo padat! Kaz! What? Right, aye, what do you need? The cable's stuck. Go down and release the main brake, then come back up and raise the bell. If you can get it to my level, I think I can get him out. Aye. Okay. Pokud to dobře chápu, tohleto je nějaká ponorka, kterou měli jakoby danou úplně totálně někde dole, prostě ve vodě, a on je furt v tom zavřený, ale... Já nechci nic říkat, já tam slyším nějaký divný zvuky. Já mám blbej dojem, že nějaká ta příšera, o který jsme tady mluvili na začátku, tak to bude vevnitř. A my to pustíme na tuhletu základnu. Kámo, na 200%. Na 200% my to tady prostě vypustíme. A bude to v hajzlu. Lidi, doufám, že se těšíte na to, že zjistíme momentálně, jak ta zruda vyleze ven. Pojďme zatáhnout. Skvělý. OK, máme jít teďko teda nahoru. Kamo, to jsou fakt divný zvuky.
Lidi, doufám, že se těšíte na to. Pojďme to tady otevřít. Jo, že tam by byla nějaká exploze, ale že nikdo neví, co se tam stalo. Douglas is trying to find out more. Like if the bear is even safe now. What's wrong with rafts? I don't know, all right. Decompression shouldn't be this bad. Oh, I shouldn't have let him go down there. I said I'd look after him. I'm here, rafts. It's Brody. I'm gonna get you out. Is there anything more I can do? No, I'll get him. We need to know what's going on up top. You'll need to go through engineering. The way up is blocked from here. Where's engineering for here? I've never been doing this end before. The only way you'll get there is to go under the rig. Should be a clearer path down there. All right. I'll head down now. Počkej, ještě nejprve mám něco udělat právě, aby jsme teda to nějak teda vyřešili. Kudy mám jí přesně? Ukáže se mi to teďko, počkej, jo, tady tu jdu, okej, okay, dobře, takže pojďme teda teďko tady po tom, po tom žebříku a uvidíme, co se teda teďko bude dít dál, protože nějak to ještě musíme uvolnit, takže prosím tě, to je, kde to je, tamhle dole, jo, tam mám jít momentálně až, kam docela daleko, ale to počkej, já jsem šel teďko tady tudy, jak se to mám ale dostat, tohle mi nikdo neřek. Joha, možná budu muset jít úplně totálně někudy jinudy, no nevadí. Hej na fere, já se strašně bojím toho, že kam ten týpek tam úplně trpí ty kráso a my jak potom tu zrůdu nějak vypustíme ven, tak tady budeme potom trpět i my. Bez legace, to tady bude trpět kompletně celá posádka, všichni budou umírat, to bude šílený. Takže, okej, okay, jsem teďko tady teda dole. Under Rick. Okej, okay, teďko jsme teda vlezli asi spíš do nějaký nový kapitoly. To mám přeskočit? OK, no vy už teda umíme i přeskakovat nějaký tady určitě zničený věci. Jasně, oh. OK, proč je to tak zničený tady? To je šílený. OK, tudy teď. Dost by mě zajímalo, jako co se se... Kámo, proč je to tady tak zničený? Co se tu sakra stalo? Co je tohle? Co je tohleto zač, lidi? A proč máme nějaký divný halušky, když na to koukáme? Co to je? K čemu to je připojený tam dole? Tohle se mi přestává líbit, jako bez agrace. To se mi fakt přestává líbit. Tady máme, bohužel, to zamknutý. Může mi někdo říct, jak se mám přesto teda tím pádem dostat, jak se to mám jako dostat někam? To by mě jako to zajímalo, protože jako, co teď? Joha, my máme šrobovák, tak to řeknu rovnou. Nice. Parádička. Tak pokračuje. Ježiš má po tomhle tom kámo, po takovýhle římce, to si jde srandu, ne? A mě nekoukej dolů! Drž to! Dobrý. Ty kráso, dobře, asi jsem se fakt neměl koukat dolů, já jsem to z legrace prostě udělal. Kouknul jsem se dolů a instantně jsem začal padat, no, takže skvělý. Pojďme radši pokračovat dál, jako fakt totálně nevím, co je to tady za věc, ale věřím tomu, že to bude mít nějakou něco spojeného právě s tím, co tady potom nás bude jako nahánět, já už to úplně tak jako vidím. Hele, já bych se chtěl teda dostat nějak cca nahoru, aby jsme teda zjistili, jestli tam teda už byla nějaká ta zruda nebo ne. A pak bychom to asi dneska ukončili, že bychom pokračovali až příště, protože přece jenom, jak jsem říkal, chtěl bych to teda mít minimálně na nějakých jako 6 dílů, nebo ne, až 8, protože to mám mít teda až 4 hodiny, takže kdybychom dělali půlhodinový díly, jak to vychází na nějakých těch 8 dílů. A jsem na to celkem jako zvědavý, takže pojďme se tady dostat tady skrze tady to. Nechceš do moře, jo? Nechce se ti tam? Můžu tady otevřít ty dveře? Nemůžu. Dobře, tak prosím tě, rozeběni se. Whoop! Ty krásu, tak to bylo jako jen tak, teda ne, že ne, jo? Já to musím držet, fakt, že jo? On by nějak spadl, ty krásu. Zajímavý. What? Počkej, drž to! Kámo, co se děje? Nahoru, pojď. Dobrý.
Dobrý, teď to musíme přeběhnout, tak pojď. Ale dobrý, já jsem spadl do vody. Jako nevím, jak se mám chytit takhle tady nahoře, jestli... Aha, ok, já jsem měl se spíš teda držet to RTčko, což já jsem teda RTčko předtím teda nedržel. V tom byl ten největší problém, jo, že jsem se v podstatě teda jako nedržel nikde, no. A to jako co už, no, jako stává se. Kdo to měl sakra vědět, by the way, tamhle to se nějak začíná hejbat. Proč se to hejbe? To se mi nelíbí. To je hodně špatný, kámo. Já fakt nevím, co se bude dít dál. Otevřit tady tohleto. Exit to engineering. Přesně tak, chceme jít teďko dovnitř. Uvidíme, co se teda děje vevnitř, proč to tady furt neustále bouchá. Jsem teda vevnitř. Lake C. OK. Jsme teda opět totálně v nový lokaci. Dobře, hele, víte vy co? Luke. Počkej, co to je teda? Co to je? What the... Hele, začínají se tady fakt dít strašně, strašně divné věci. Zvlášť teda to, co je tady teda dole, nějaká, já nevím, vypadá to, kdyby to byla nějaká ruka, nějaká, nějaký chapadlo, takhle to chci říct. Hele, já bych to viděl tak, že tady to dneska ukončíme. Příště asi nejspíš teprve uvidíme tu přímo tu zrůru. V ten díl byl taková v podstatě jakoby příprava lehká na to, co se tady teda bude dít. A už se tady prostě dějou divné věci. Takže máte se podle mě rozhodně na co těšit. Uvidíme se do dalšího dílu, zatím se mějte a zatím čus.